Paulina Nakašoe. Dobrý večer. Dobrý večer. Paulina Nakašoe. Mám dárek pro vás. Děkuju moc krát. Vyhrála vlastně v soutěži o nejhezčí cizinku v Česku? Ano. Ano. A pochází z Namíbie, že jo? Ano. Ano. A co tady děláte? Já tady studuju mezinárodní ekonomie v České zemědělské univerzitě. Vy tady studujete ekonomii, Česká zemědělská? Univerzita. Aha. Jak dlouho jste tady? Jsem tady 4 roky. 4 roky? Ano. A teďko jste vyhrála tenhle ročník letos 2011, že jo? Miss Expat, ano. Zdají se vám český muži zajímavý proti třeba mužům z Namíbie? Tady muži, pro mě to nevadí, když je to muži Česka nebo Namíbie, nebo bílá nebo černošky. Pro mě je důležité, když je hodný a má dobrý slince. No, teď je to jasný. A můj... No to jsme úplně stejný v tomhle. A můj přítel je Slovak. Je Slovak? Ano, a je rapper. Cože je? Rapper. Rapper? Ano. Aha. Který to je? Tady jsou asi dva. Který to je? Se jmenuje Čistý chov. Aha. Čistý chov se jmenuje? Ano. A už, on je hodný. Ne, to je hodné. A už jsme spolu tři roky. 3 roky jste a spolu. A 1 měsíc. A on rapuje? On rapuje, ano. To je jeho profese? Ano. A vy taky trošku zpíváte? Já ne. Ne? Mm-mm. Budete se hlásit zas? Jako příští rok třeba? Ne, už jsem mis. Tak už to nejde. Je hotovo. No ne, tak to jste mis expat. Ano, já jsem. No ale můžete být jiná mis. Zatím jsem spokojená, že jsem mis expat. No to chápu. Ale že kdybyste chtěla, tak můžete být ještě mis jo, můžu, ale... univerzita, nebo co? Jo, ale mis expat je to... Pro mě, že já jsem expat. No pro mě taky. Vy nejste expat tady. Ale... Expat je... Člověk. Já nejsem expat, vy jste pro mě expat. Expat je člověk, který žije v jiné zemi, která zemi není zemi původu. Ano. A vy jste Čech. Ale já vysvětluju, když vy říkáte... Mně stačí, že jsem expat, tak já říkám mě taky, že vy jste expat. Ale ne, vy, když budete v Namíbě, tam mám bych měl šanci expat. Vyhrát. Ano, ale tady nejste expat. Ne, tak já takhle debilní nejsem, abych nevěděl, že tady nejsem expat. A myslíte si, kdybych v tomhle saku přijel do Namíbie, že mám šanci tam vyhrát misáka expat? Ano, a vy... Ano. A vy nechcete jít do Namíbie se mnou? Na to vůbec nejsem připravený odpovědět. Proč? Ale nebude trvat dlouho a rozmyslím si to. Ale kolik tam... hodin se tam letí? A 13 hodin. 13 hodin, to je blbý. Od Německy. Ale Angelina Jolie a Brad Pitt tam jsou byli dvakrát už. Já nelítám všude, kde oni. A ještě Michael Jackson tam byl. No to dneska není tak pozitivní zpráva, ale... Na co byste mě tam pozvala, že bych bydlel u vašich? Jo, a tam je máme poušť a moře a slunce.
A tam lidi jsou takový spokojení a lidi, kteří nemají co jíst, jsou takový veselí. Tady lidi, jako fakt tady... Oni jsou v té jogínské euforii vlastně. Tady, myslím, že tady lidi mají... No my jsme naštvaný, protože jsme plný zelí, no. Mají jako všechno, jako skoro všechno, co potřebují. Ano. Ale nejsou spokojení. Nejsou. No. Jako ne všichni, ale moc lidi jsem viděla tady, nejsou tak smutní. Jsou smutní, no. Myslím, že to je za počasí asi. Že to je počasí. Jako, když no, je leto... No, spíš to počasí je tady jako my už. Jako teď. Vidím, já jsem, podívala jsem, jako, když je leto, je to lepší. Je to lepší. Mm-hmm. To máme lepší náladu. No dobře, a kdybych tam přijel do Namíbie, mm-hmm. tak kde bych bydlel? U nás můžete. No to vím, ale to je kde, jako... Windhoek, to je hlavní město. V hlavním městě. Nebo no, Swakopmund. A budu mít pokojíček svůj, jako, nebo... Jo, bude. No, aby nás tam nebylo 8 potom, jo. Teda to jsou bratři, že jo, sestry. Jo, budete mít pokoj, určitě budete. A papání, jídlo? Máme jídlo, máte, no ne, ale já vím, ale jaký? Jako, ne, jako vím, že Namibia je chudý zemích. Chudá země. Chudá země, ale to neznamená, že všichni lidi tam jsou chudí. Ne, to já vím, ale myslím jako druh, jestli... Tam jsou normální lidi, pošle... Ne, to já vím, ale co budu mít k jídlu, jako vepřový, telecí? Jo, ne, vepřové nemoc, ale nemoc, kuře. Jo. Kuře? Jo. A namibijský kuře normální je jako naše kuře? Ano, normální. Jo. No. Ono je vlastně malinko grillnutý už venku, ne? Takže je mě kouč. A tam je tatínek a maminka? Ano. Budou na mě hodný? Budou. Jste malinko znervozněla, že? Ne. Co tatínek má rád, co bych mu měl koupit, až pojedu? Moje táta. No, dárek nějaký, aby byl milej. On bude jenom mluvit. On bude jenom mluvit, čili stačí, když ho budu pořád poslouchat. Ano, bude... ano. A kolik hodin denně mluví tatínek? skoro moc jako ví. Skoro jako já. Paulina Nakašové! Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost, to je pro dnešek všechno a těším se s vámi za týden na Skanou, buď tady v divadle Arka, nebo u televizních obrazovek, a nebo na YouTube. A pokud se budete dívat, bude to hodně prima.